Na počátku nebylo nic. Bylo jenom pustá prázdnota a temnota. Bylo jenom slovo. A to slovo bylo u Boha. To slovo bylo Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechno povstalo skrze ně a bez něho nepovstalo nic, co jest. I stvořil Bůh na počátku nebi. Boží království, kde vládl s jeho synem Ježíšem Kristem a služebníky anděli. Potom Bůh stvořil zemi. Země byla pustá a prázdná a nad propastnou tůní byla tma. Ale nad vodami se vznášel Duch Boží. I řekl Bůh, buď světlo. A bylo světlo. Viděl, že světlo je dobré a oddělil světlo od tmy. Světlo nazval Bůh dnem a tmou nazval nocí. Neboť Bůh je to světlo a není v něm žádné tmy. Byl večer a bylo jítro, den první. I řekl Bůh, buď klenba uprostřed vod a odděluj vody od vod. Učinil klenbu a oddělil vody pod klenbou od vod nad klenbou. A stalo se tak. Klenbu nazval Bůh nebem. Byl večer a bylo jítro. Den druhý. I řekl Bůh, nahromaďte se vody pod nebem na jedno místo a ukáž se souš. Stalo se tak. Souš nazval Bůh zemí a nahromaděné vody nazval moří. Viděl, že to je dobré. Bůh také řekl, zazelenej se země zelení, bylinami, které se rozmnožují semeny a ovocným stromovým rozmanitého druhu, které na zemi ponese plody se semeny. A stalo se tak. Země vydala zeleň, rozmanité druhy bylin, které se rozmnožují semeny a rozmanité druhy stromoví, které nese plody se semeny. Bůh viděl, že to je dobré. Byl večer a bylo jítro, den třetí. I řekl Bůh, buďte světla na nebeské klenbě, aby oddělovala den od noci. Budou na znamení času, dnů a let. Ta světla, ať jsou na nebeské klenbě, aby svítila na zemi. A stalo se tak. Učinil tedy Bůh dvě veliká světla. Větší světlo, aby vládlo ve dne. A menší světlo, aby vládlo v noci. Učinil i hvězdy. Bůh je umístil na nebeskou klenbu, aby svítila nad zemí, aby vládla ve dne a v noci a oddělovala světlo od tmy. Viděl, že to je dobré. A tak Bůh učinil pojem čas. A vytvořil tak veškerý vesmír. Byl večer a bylo jítro, den čtvrtý. I řekl Bůh, hemžete se vody živočišnou havětí a létavci letejte nad zemí pod nebeskou klenbou. I stvořil Bůh veliké netvory a rozmanité druhy všelijakých bytých živočichů. Jimiž se zahemžili vody. Stvořil i rozmanité druhy všelijakých okřídlených létavců. Viděl, že to je dobré. A Bůh jim požehnal. Ploďte se a množte se a naplňte vody i mořích. Létavci nech se rozmnoží na zemi. Byl večer a bylo jítro, den pátý. Řekl Bůh, vídej země rozmanité druhy živočichů, dobytek plazí a rozmanité druhy zemské zvěře. A stalo se tak. Bůh učinil rozmanité druhy zemské zvěře i rozmanité druhy dobytka a rozmanité druhy všelijakých zeměplásů. Viděl, že to je dobré. I řekl Bůh, učiníme člověka, aby byl naším obrazem podle naší podoby.
ať lidé panují nad mořskými rybami a nad nebeským ptastem, nad zvěřaty a nad celou zemí i nad každým plazem plazící se po zemi. I vytvořil Hospodin Bůh člověka z prachu ze země a vdechl mu chřípí dech života. Tak se stal člověk živým tvorem i řekl Hospodin Bůh: není dobré, aby člověk byl sám. Učiním mu pomoc jeho rovnou. Když vytvořil Hospodin Bůh ze země všechno polní zvěř a všechno nebeské ptáctvo, přivedl je k člověku, aby viděl, jak je nazve. Každý živý tvor se měl jmenovat podle toho, jak je nazve. Člověk tedy pojmenoval všechna zvířata a nebeské ptáctvo i všechno polní zvěř. A pro člověka se nenašla pomoc jemu rovna. I uvedl Hospodin Bůh na člověka mrákotu, až usnul. Vzal jedno z jeho žeber a uzavřel to místo masem. A Hospodin Bůh utvořil z žebra, které vzal z člověka, ženu a přivedl ji k němu. Proto opustí muž svého otce i matku a přilne ke své ženě a stane se jedním tělem. Oba dva byli nazi, člověk i jeho žena, ale nestyděli se. A Hospodin Bůh vysadil zahradu v Eden na východě a postavil tam člověka, kterého vytvořil. Hospodin Bůh dal vyrůst ze země všemu stromovi žádoucímu na pohled, s plody dobrými k jídlu. Uprostřed zahrady pak stromu života a stromu poznání dobrého a zlého. Bůh člověku přikázal: z každého stromu zahrady smíš jíst, ze stromu poznání dobrého a zlého však nejíst. V den, kdybys z něho pojedl, propadneš smrti.